No, poslední část tohoto konkurzu na nového ministra zdravotnictví České republiky tvoří znalost historických událostí a souvislostí ze začátku koronavirové krize v České republice v letech 2020 až 2021. Nastudoval jste si tyto materiály? Ano, dokonce jsem si vyhledal některé obrazové materiály z té doby, ale byly v mizerném rozlišení, pouze ve Full HD. Dobře. Tedy dobře, ale pojďme k první otázce. Dokázal byste vyjmenovat po sobě jdoucí všechny ministry zdravotnictví České republiky z koronavirové krize? Ano, takže to bylo. Adam, Vojtěch, Prymula, Blatný. Promiňte, ale tuhle otázku bychom mohli přeskočit. To bychom tu taky mohli být do zítra, nebo pozítří, nebo popozítří, nebo... Dobře. Tak řekněte nám, jak se rozšířila koronavirová krize po světě? Ano, tak nejprve to chtěli hodit na čínský netopíry. Pak to odnášeli dánští noci, pak kanci a pak v roce 2023 to hodili na český slepice. Tím to ale nevadilo, protože pak stejně na ně přišla ptačí chřipka. Víte? No dobře. Já si vzpomínám dokonce, že tenkrát to řešili v parlamentu také kanci a slepice. Ano. Tedy si říci, v parlamentu se řešili kanci a slepice. Ale připusťme si, že skutečně se tehdy ve vajíčku, ve žloutku našla stopa koronaviru. Ale pak to chtěli hodit na krávy, paní kolegyně. Ano, jistě. Na jaře roku 2022 byly kvůli tomu zlikvidovány celé chovy dobytka napříč celou Evropou. Jediné krávy, které byly nakonec ušetřeny, byly ty polské, nadopované s několikaletým předstihem širokospektrálními antibiotiky. Ano, jistě, ale vraťme se zase k našemu testu. Víte, z čeho se pak začala vyrábět náhražka masa? Ano, z řepky. Velmi správně. Ano. Vidím, že jste se skutečně připravoval. Co víte o školství té doby? No tak tehdejší ministr zdravotnictví navrhl každodenní testování žáků na školách, což se ale také nesetkalo s úspěchem, protože se vždycky během 14 dnů našel někdo, kdo byl pozitivní. Proto pak celá třída musela jít do karantény. Distanční výuka tak nepřetržitě trvala 3 roky, než se pedagogové dostali k vakcínám. Promiňte. Jak se tato krize podepsala na ekonomice a průmyslu? Ano, tak některé podniky na krizi vydělali. Zejména to byla brněnská zbrojovka, které vzrostl prodej ručních zbraní a nábojnic. Dařilo se také firmám, které vyráběly konopná lana. Velmi správně. Stát v té době zavedl několik balíčků, které měly pomoci drobným živnostníkům. Samozřejmě. O jaké balíčky šlo? Tak jednalo se o balíček antivirus A, antivirus B a antivirus C. Žadatelé antivirus A nedostali nic, žadatelé antivirus B nedostali už vůbec nic a žadatelé antivirus C dostali zbytky z antivirus A a z antivirus B. Důležité je připomenout, že tyto balíčky se nesměly kombinovat. Ano, výborně, ale teď chyták. Co víte o sportu v té době? Ano, ačkoliv v roce 2021 mrzlo až praštělo, zimní areály zůstaly zavřené. Majitelé ski areálu nakonec rozřezali vleky a sedačky rozprodávali jako zahradní houpačky. Lidem se to líbilo, lidé byli šťastní, protože se na zahradách mohli aspoň zhoupnout. Co víte o nouzovém stavu v roce 2021? Ano, tak ten trval neustále. Když ho zamítla sněmovna, podpořili ho hejtmani, když ani ti nestačili, zažádali o něj starostové obcí, no a potom následně pak žádali například včelařský klub v Linsku, potápěči ze Sázavy nebo myslivecký klub v Aši. Nemusíte jmenovat všechny, vidím, že znalosti skutečně máte a my tady nechceme být do zítra. A víte ještě o nějakém dalším žadateli? Ano, samozřejmě těch bylo spousta, například to byl erotický klub Pamela. No tak můžeme dál. A jak se krize podepsala na kultuře a umění? No tak pod tehdejším prezidentským heslem nejlepší díla, umělecká díla vznikají, když je umělec hladový, mezi herci a umělci začala vznikat anorexie. Za všechny můžu například jmenovat případ Jindřišky Kikinčukové, principálky a herečky divadla Pluto, která svoji váhu zredukovala až natolik, že se mohla úspěšně zúčastňovat soutěže
Bikini Fitness. Ano, ano, to byl smutný případ. Ano, ale teď musím říct, že jsem spokojený. Ano, děkuji. Děkuji. Protože vy toho víte, řekl bych o historii opravdu hodně, ale no, jak je to do budoucna? Ano. Máte nějaký výhled, jak byste se popral s tou 38. vlnou korona pandemie, která už se blíží? Ano, samozřejmě. Tak já bych se zaměřil především na ty krávy a na zvýšení dojivosti u těch kráv. Protože se dokázalo, že mléko je právě velkým nepřítelem koronaviru. Rozumíte? Takže jak si vaše téma do nové funkce je? Maximální dojivost. A vy o tom něco víte? No, o něčem bych věděl. No, jak se vlastně jmenujete? Šimon Planička mladší.